Ahoj, tady Pavel Šimek, ten, co se zabývá dozorem na dřevostavbách. Máme tady další sérii dřevostavbu, kterou vidíte za mnou. Klient si mě zavolal na poslední chvíli, protože já teďka přicházím poprvé, za mnou už stojí hrubá stavba a je to malá firma, čili pro mě vždycky výzva. U malých firm to je vždycky tak, že buď umí, nebo neumí. A hnedka se podíváme, jak jsme na tom. KVH řezivo. A podívej se na ten strop, jo. To je hnůj tohleto. To je hnůj. Já si říkám, OK, jsou peníze, někde se to musí ubrat, jo. Čili strop z mokrýho klidně. Ale tohle, jo, to je hnůj prostě. Jo. Mokrý KVH. Jo, nějak to proti klopení ošefovat, nějak. Jo, mokrý dříví se má tendenci vždycky prostě klopit, jo. Tady proti tomu klopení není udělaný nic. Tady zatím už nic není, to je příčka z šestkový latě. Tady krásně vidíme, je šestková lať. To je hustý. Příčka z latí, wow. Já mám destropní trám, který už se vyhejbá. Jo, tady je, jak tomu říct, ta podpora stropních trámů, tady je přerušená. Jo, tam prostě nic mezi není, jo, tam prostě to je přerušený. A je to jenom na hřebík tady, jo, jenom na jeden jediný hřebík. Tady je jeden hřebík, druhý hřebík, nic, další hřebík, zase hřebík. Jo, je krásný detail. Stropní trám. On je takhle vyříznutý a kouká mu jenom tohleto. Tak a jsme nahoře v patře. Jo, máme tady... Tak jak to tady vypadá? Střešní konstrukce. Tohle to nebudou KVH profily, i když to má straženou hranu, ale jsou poměrně hrubý. No, to možná to KVHčko je. Má to straženou hranku. Každopádně střešní konstrukce je zajímavá. Žádná vrcholová, ani žádná středová vaznice. Jo? Nic to nedrží, to je jenom posazený na pozadnici. Jo? A teďka se schválně podíváme, kdyby aspoň ta kleština byla na nosní stěně, ale to není nosná stěna. To je příčka, a teďka se podržte. Příčka z latí, OSB deska, lať. OSB deska, lať. To jsem ještě neviděl, jo, prostě příčku z latí pobytou. Jo, schválně se podíváme. Šílený, já se do toho opřu a ono se to prohne o 3 cm, jo. To je až nebezpečné užívání tohle, co bych řekl. Máme tady už nějaký rozvody, super. Jo, řešení ty vzduchotěsnosti tady samozřejmě absolutně nějaký, jo. S tím parotě se neprojdu do vedlejší místnosti. Opět, neprojdu do vedlejší místnosti. Jo, odvětrávaný hřeben, ani náhodou. Jo. Taky ne. Jo, tady fuska jenom přehnutá skrz, naskrz. Koupelna, záchod, odvětrání kanalizace. Wow. Wow. No, tomu říkám dobrá patlaní na tohleto, jo. To je, už jsem dlouho neviděl, to je opravdu šílený, jo. Ten strop je zajímavý, ten strop je vetknutý, jo. On neprochází ven, tyhle ty stojky. OK, beru, KVH profil. Tak oni jsou táhnutý až dolů na základovou lisku, jo. Čili ta stojka je dlouhá přes celý patro, jo. Což je výborný, protože to pomůže v těch vodorovných silách na pozadnici. Když se na to podíváme, tak vlastně tady na tu pozadnici teďka můžou vodorovné síly působit. Jo? A díky tomu, že ta stěna není jenom 1,20 m vysoká, a je dlouhá až ze spoda, tak de facto
tím tomu hoši ten problém hodně vyřešili, jo. No, když se na to podíváme, tak ty jednotlivý stropní trámy, tady vidím vrut, tady nevidím nic, já tam šáhnu rukou, jo, podíváme se ze zhora, jak se vyklání, šáhnu prstem, jo, tady vrut, tady jeden druhej, tady ovšem žádnej. Ale jen takový můj malý interní dotaz. Proč obodové stěny a krokve jsou z KVH a ten strop je mokrý? To není mokrý, to je z toho surový dřevo. No, tak surový dřevo je spilý, že jo, to je mokrý dřevo. Není to KVH, proč to tak děláte? Děláme. Jo, proč to tak děláte? Jo. Dříve jsme dělali i krovy z toho, jo. Ale já vím, chápu, no. Samozřejmě je lepší. Jo, protože já třeba vidím, že některý dřevo, což je třeba tohleto, co tady máte. Tohle je to krajní, že jo, to určitě není jako nějak fresh spily, ale to minimálně 2 roky nikde bylo, jo. Ale jako budiš, jo, prostě strop je udělaný z mokrýho, jo. Víte co, mě spíš vadí, já si říkám, ať je z mokrýho, jo. A když já se dělám třeba tady na ten trám, stropní, pojďte se podívat za mě, jo. Jo, a když ho vidím, jak vám prostě v fulzovkách ubíhá a vy ho nemáte nějak zafixovaný, jo. A když se podívám na tenhle ten, tak ten vy ho vůbec nemáte k ty obvodové stěně přikotvený. Vůbec. Ne, není. Bych to řekl vám. Nějaká profesionalita vám srdce neláme, když se takhle vyklání, protože to nemáte dostatečně přišroubovaný. Podívejte se třeba tady. Ale to přijde ještě rozepří. Těma rozporama to všechno bude a více méně rovný, ten se rozepřil, to budou rozpory. Na mě jako na dozora to působí, řeknu vám jak. Prostě jako prasečina, jo? Řeknu tak, jak to prostě je, když mi takhle střílí trám, jo? Prostě je to tak. Okay. Hele, dobrý, jdeme dál, vy to spravíte, OK. Hele, řekněte mi, v projektu jsem se díval a není tam vůbec skladba obodové stěny, jo? Je tam 60x140 trám, zmíšku zaklopený, ale už tam není jako nic víc. Jak to tady bude? Kde bude tady třeba parotěs? Jak to tady bude? Ten by měl být dovnitř. No já myslím, že to je jasný, že parotěs nebude zvenku na OSBDS, ale zevnitř kde? Jako přímo tady na tom? Ne, tady je přestěna ještě. Takže vy uděláte instalační přestěnu z čeho? No to buď bude z nádroša nebo z laky, ale většinou to děláme z konstrukcí, jako sádro kartonovou konstrukci. Čili na to namlátíte kovou konstrukci, tady na to? Ano. Na té konstrukci bude parotěs? Ano, a mezi tím bude laka. Jasně, na té konstrukci bude parotěs a pak bude rovnou sádroš. Ano. Proč ten parotěs nelítnete tady na to, abyste veškerý prostupy, který budete mít, jo, jste měli jako před parotěsem, ptám se hloupě. No, tam bude stejně sama díra, jo. Myslím, že to až tak jako... Není důležitý. Dobře, hele, opět ptám se, jdu s parotěsem, táhnu ho po stěně, jedu, jak dojedu do vedlejší místnosti, jak ho napojím? Když tady mám tu příčku, už nám tady stojí v cestě. No tak samozřejmě, že to dá tadyhle protáhnout skrz. Já myslím, že asi moc ne, když to máte nakotvený. No tady se to dá protáhnout skrz, tady se to přelepí. Jo, tak dobře, tak jako když půjdete s parotěsem jako tady, to znamená tady v těch místech za instalační předstěnou, jak projdete do vedlejší místnosti, třeba tady skrz tohle. Tady bude záchod, jo, tady bude. No ale s tím parotěsem nemůžete mu říct, tak stop, tady ho někde skončím v prostoru, jak projdete do vedlejší místnosti, aby se toho propojil? Tam se hloupě, nevím, jako proč se ptám. Tady je to takový, že samozřejmě ta instalace tady je, že jo. Ale půjdu se ptát i v tom případě dál, když s tím parotěsem půjdu, jak já s ním projdu do druhého nadzemního, abych se spojil s parotěsem druhého NP? Jak to máte vymyšlené? No tohle samozřejmě je vždycky trošku problém, to jako asi bude muset se potom prolepit. Čili s parotěsem každou stojku prolepit a v tajtury jako tohletou vlítnout do druhého nadzemního, jo? Myslíte, že to je vůbec proveditelný? Ale ještě zeptám se k tomu parotěsu poslední. Jde vám po obodové stěně? Jo, parotěs vám jde po obodové stěně, běží dolů, přiběhne vám základový desce. Co s ním uděláte tady? Standardně, co s ním uděláte? Běží vám po obodové stěně dolů a přiběhne vám základový desce. Co s ním tady uděláte? No, tak tady bude podlaha, že jo?
Já vím, no tak já se ptám hloupě, tak zkuste odpovědět, jak zůstane tady nějak trčet, třeba tady, nebo tady zůstane trčet, nebo ho nějak přilepíte. Dole, až dolů, tak. A co s tím tady dole? Potom se přilepí k izolaci. OK, čím ho přilepíte? Páskou. Jakou? No, to je, kterou se lepí, protože se má pásku, která samozřejmě lepí i na to, no. Ta... Počkejte, protěsná folie nemá v sobě pásku, to není rychlost. Ne, říkám, na lepení folie máme dvě páska. No výborně, já se ptám jako jaká, jestli můžu vědět. Tak jako, já nevím, já tu značku, ale má, jestli lepí za folie. OK, hele, ještě jsem si tady všimnul takové věci, jsou tady prostupy skrz základovou desku, jo? Jak tohle to ošetřujete, takhle pod příčkou, když je ta hydrolyza takhle vytáhnutá, to je jako konečný stav, nebo něco se s tím děje, co se s tím děje? No to potom tady až to... Jako přivařit ohněm? No ale když tady máte fugu jak prase, tak jako jak zaliju? Čím zaliju? No ono radno je svině, tak... No a čím to teda zalijete, zeptám se? No tak už je No, věřil byste jde, no. A myslíte, že ten asfalt má nějaký protiradonový účinky? No, tak jako... Povím vám, že nemá. No, právě že vůbec. Právě že vůbec. Tak jste to viděli. Je to takový kočkopes, jo. Přízemí z KVH profilu, stropy z mokrýho dřeva. Krokve z KVH profilu, jo. Nosní příčky tady vůbec nejsou, jsou udělaný v zavitrovací zlatí prakticky. Řešení parotěsu, nezájem, nevím, nějak to udělám. Když se ptám zotovitele, jakou pásku použije na parotěs, neví, jo. Těch neví a nedodělků tady je strašně moc, na to, že tady už tato stavba stojí měsíc a půl za mnou. Tak bych očekával trošičku preciznost, dodělaný etapy, ale jak vidíte, ne. Stropy na vodě, jo. Ne, je to špatně, jo, tady trojka je, ještě by byla dobrá známka, čili tady se budou muset hoši pořádně pochlapit, dát to dokupy a příště se podíváme, jak s tím pokročili.